Všechno připravené? Ano. Zjistili jsme vlast města, ale potáhají. Tady jsem protikl nějaký špatný. Ano, ano. Zrušíme to hned. Bezpečnost Vévody a jeho rodiny je hlavní priorita. Já rozumím. Dufire. Mladý muži. Jaké je to kráčet pro nás ještě poprvé? Zrušující. Dankene. Vole. Jaká byla cesta? Dlouhá. Tak jsem se o tebe bál. Nemusel se vůbec bát, byl jsem naprosto v bezpečí. Celou dobu jsem byl mezi přáteli a snažil jsem se poznat místní seky. Povedlo se? Doufejme. Něco pro tebe mám. Co je to? To je parakompas. Na Arrakisu totiž nefunguje magnetické pole, takže normální kompasy tady nefungují. Ale když k tomu přidáš pár ručiček z hodinek, už to šlape jak má. To vymysleli Fremeni. Jo. Stejně jako spoustu dalších věcí. Šiju tyhle ty šaty, které ti umožní přežít v poušti, vytvářejí písečné kompaktory a spoustu dalších vymyslných věcí. Jsou sice divocí, ale věrní. Poušť je součástí jejich života a oni jsou součástí pouště. Můžeme se od nich hodně naučit. Myslím, že to je ta správná věc. Že se při této významné události společně scházíme. Jmenuji se Lén Pencová a přicházím před vás jako soudce změny. Mou zodpovědností je dohlédnout na předání správcovství nad planetou Duna do rukou Vévody Leta z rodu Atreidů. Vévodo, prosím vás, abyste se ujal slova a přivítal se místními obyvateli. Jsem Leto, vévoda z rodu Atreidů. My, Atreidové, si zakládáme na dvou cnostech. Čestnosti a důvěře. Není rozkazu, který bychom nesplnili. Není důvěry, kterou bychom zradili. Císař nás požádal, abychom vrátili zpět mír na planetu Arrakis. My, Atreidové, děláme vše pro to, aby se to podařilo, ale bez vás to nezvládneme. Je nám jasné, že po vašich zkušenostech bude složité si vybudovat vzájemnou důvěru. Přesto doufám, že my, Atreidové, a jmenovitě já, Leto, poznám fremenský lid, naučím se fremenský jazyk a poznám vaše zvyky. Až vy poznáte naopak, jací jsou Atreidové, poznáte, že jsme jiní než Harkonnenové. Doufám, že vzájemná spolupráce
posílí nejen Fremeny, ale i rod Atreidů. Ať koření proudí! Atreides! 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 Zvlášť? Modré oči? Šátky? Každý den přemýšlí o tom, jestli budou mít dost vody. A ta jejich vynalézavost. Parakompas. Planeta bez magnetického pole. To je úžasné. Znám? Tebe vídám ve snech. Ty sny se opakujou skoro jako vize. I já tě znám. Už jsem tě někde viděla. Proč ty vídám? Co mi chceš říct? Co chceš říct ty mě? Máme se znát? Proč? Na průzkum této písečné planety vévodu věrný přítel a statečný válečník Duncan Idaho. Jeho cílem bylo získat o planetě i jejich obyvatelích co nejvíce informací. Fremeni, obyvatelé Arrakisu, ho mezi sebe přijali a po několika týdnech a měsících, kdy se Duncan naučil fremenskému způsobu života, přistává na Duně vévoda Leto s celou svou rodinou. Společně s nimi na planetu přilétají i jejich nejbližší služebníci, potení a vojáci. Vévodu a jeho rodinu vítá na Arrakisu Duncanem Imentat Kutvir Hava. Je to speciálně vyškolený rádce, který dokáže vypočítat pravděpodobnost věcí, které nastanou. Je to jako lidský počítač. To byl působivý proslov, pane, ale víte, nebude to jednoduché. Tito lidé získat si jejich důvěru a všechno. Však tolikrát jim bylo ukřivděno, tolik toho ztratili. Můj milý Havate, nepostradatelný Havate, kdyby bylo všechno jednoduché jako proslovy, vznosné proslovy. Pane Vévodo, myslím, že se nemusíte bát, Fremeni nejsou zákeřní, oni jsou jen velice opatrní, tak jak tady říká váš Mentat. A jestliže jste opravdu tak čestný člověk, jako sobě říkáte, neměl byste se bát. S tím naprosto souhlasím, pane. Fremeni sice moc nedůvěřují nikomu, koho by neznali, ale zároveň se dá věřit jim. Třeba například Stilgar, náčelník kmene a síče, ve kterém jsem žil, je poměrně dobrý člověk, je férový a pochopil by vás. A vím, byl to dlouho, že? Několik týdnů, pane. Jak jste mi poručil? A mohl bys mi ho představit, toho náčelníka, jak si říkal, že se jmenoval? Stilgar, pane, a určitě bych ho rád představil. Hned ho sežil. Pane, Stilgar je dobrý muž. To trochu podiví, nemá podivné zvyky, ale jestliže ho nesklamete, on nesklame vás. Pane, ale nezapomeňte, buďte opatrný, prosím vás. Můj pane, dovolte mi představit vám náčelníka, neboli Naiba, Síče Tabr, Stilgara. Děkujeme ti, Stilgare, za dar tvojí vody. Respektuji každého muže, který respektuje mě. Jsem rád, Stilgare, že jsi přišel. Taky jsem rád. Myslím si, že si máme co říct a myslím si, že se tady je dobře, že jsme se potkali. Určitě, naše rody a vaš lici má co vzájemně nabídnout. Ano, ano. Jediné co, tak mám trochu problém, protože jste přece jenom cizinci. Přicestovali jste z jiné planety a chcete jenom koření, chcete brát, ale nic nedáváte. Rozumím, vím, že jste tady pod nadvládou Harkonnenů velmi trpěli. Pokud chceš něco na oplátku, řekni, pokud to bude v mé moci a budu ti to moc nabídnout, udělám to a nic za to nebudu chtít.
požaduji jen toto. Nestupujte na naše území. Nevyhledávejte naše síče. Duna byla naše dřív, než jste se tady objevili. Vemte si to své koření a vraťte se za štítové hradby. Císař mi udělal Arrakis jako mé léno. Mám tu vládnout, starat se o něj. Nemůžu ti slíbit, že nepůjdu do pouště, pokud tam bude, pokud mě tam budou hnát nějaké mé povinnosti. Ale slibuji ti, že nebudu pronásledovat tvůj lid a hledat vaše síče. Síče jsou pouze vaše. To mi zní čestně. To je vše, co jsem chtěl. Pane, pojďte prosím na chvilku. Můj tým zajistil celé město. Máme vše pod kontrolou, akorát pár neklidných míst musíme ještě trochu zametat, ale já se o to postarám, nebojte se. Dobře, Abate, můj nepostradatelný Abate. Mám trošku obavy, co všechno se může stát. Pane? Garny? Pane? Chtěl bych tě o něco požádat. Ano, pane. Potřebuji, aby si zvýšil ostrahu na přistávací ploše a na rafinérie z koření. Jsou to naše nejcitlivější body. Pokud přestaneme produkovat koření a dodávat do impériu, tak tady skončíme dřív, než jsme začali. Pane, pokud jde o plochu či koření, nikdo naše plány nezmí. Pokud však někdo přijde, ale vyženu ho a zvolám ale! Rád bych byl tak sebejistý jako ty Garny. Těším, že to tady bude velmi těžké. Arrakis je složitá planeta. Manželka vévody Leta, Lady Jessica, byla vychována v rádu sester Bene Gesserit. Stoupenkyně Bene Gesseritského řádu byly zvyčeny k mimořádným fyzickým psychickým schopnostem. Postavení byl jejich cíl vytvořit dokonalého člověka, který dokáže přivírat budoucnost, takzvaného Kvizace Haderacha. Od Bene Gesseritu zasáhla i plemenskou kulturu a právě díky sestrám tohoto řádu plemeni věří, že jednou přijde jejich spasitel. Jessiku na jejich cestu na Arrakis doprovází i nejvyšší matka představená Bene Gesseritského řádu. Ty, Jessico, rozhodla jsi ho vycvičit na cestu navzdory všem našim pravidlům. Musel podstoupit zkoušku, ovládá naši moc. Tolik promarněného potenciálu v muži. Ale ty a tvá pícha, jste si mysleli, že dokážeš splodit Kvizace Haderacha. Mýlila jsem se snad. Zkoušku přežil. Jestli je to opravdu ten pravý. Čeká ho ještě dlouhá. Na Arrakisu jsme udělali vše, co jsme mohli. Cesta připravena. Doufám, že naši práci nepromarní. Co to znamená? Tito lidé věří. Celá staletí čekají, že se objeví spasitel. Mesiáš. Když vidí tebe, vidí symbol. Vidí jenom to, co jim řekli, že mají vidět. Celé to souvisí se ctihodnou matkou a s tou zkouškou. A s tím, že já mám být ten pravý? Bene Gesserit je mocný spojenec ctihodných rodů a možná ještě víc. Co to má všechno znamenat? Připravili jsme se
snaží vyšlechtit toho pravého. Mysl, která je natolik silná, že dokáže prokousnout prostor i čas, dokáže projít minulost i budoucnost. Toho, který nás povede k lepší budoucnosti. Myslíme, že už jsme blízko. Někteří věří, že už je tady. Měli bychom mít.